Dobrý den, začíná Connected pořad o počítačích, internetu a mobilních technologiích. Tentokrát o kybernetické bezpečnosti v Česku. A ve studiu vítám Martina Petrku, šéfa, dejme tomu českého bezpečnostního nebo kyberbezpečnostního týmu CIRT. Vítejte v Connected. Dobrý den. Na úvod, pojďme divákům udělat jasno, možná i mě trošku, protože v tom jsou docela zmatky. Funguje víc různých bezpečnostních týmů v Česku, ale i v Evropské unii po světě. Můžete popsat, jak to v rámci Česka všechno funguje, ty týmy? Určitě, možná začít tím, co znamenají ty jednotlivé zkratky mm -hmm. složité, které znějí tak tak strašně zvláštně, cert a cert, a jaký je v tom rozdíl a podobně, tak možná první zklamání na začátek, ono to znamená to samé. Mm -hmm. Sice ta zkratka znamená nějaké trošičku jiné anglické slovíčka, ale, ale v principu obojí znamená bezpečnostní tým, nějakým způsobem ustanovený bezpečnostní tým. V praxi potom tyhle ty týmy fungují tak, že. De facto, když se podíváte do, do dnešního běžného světa, tak každý ISP, každý, každý, prostě, každý subjekt, který funguje na internetu a nějakým způsobem je je zapojený do, do těchto těch věcí, nějaké bezpečáky má. Někde se jim říká administrátoři, někde se jim říká bezpečáci, někde se jim říká CIT-team, to, to je právě ono. A ten rozdíl je v tom, jestli je nějakým způsobem etablovaný, jestli nějakým způsobem se prezentuje na venek. Pokud se prezentuje na venek a zapojí se do těch struktur, tak, tak se většinou označí cit nebo CERT a, a nějakým způsobem vstoupí do té komunikace a, a, potom je to oficiální bezpečnostní tým, který veřejně říká, mám tady tyhle ty lidi, pracuju od tehdy do tehdy, můžete mě kontaktovat e-mailem nebo telefonicky, a starám se tady o tu část a, a jsem schopný vám pomoct v případě, že se něco děje, já nevím, mojí síti, na počítačích mých zákazníků a podobně. Mm -hmm. Tím jsme se možná maličko dostali k tomu, jaké jsou typy těch týmů. No, Ten, který jsem popisoval tady, typicky u toho poskytovatele připojení, to je, to je interní bezpečnostní tým, to je, to je takové to gro celé té struktury, celé té, celého toho ekosystému, to jsou to jsou ty kuci, nebo ty lidi, kteří skutečně něco dělají rukama, hmm. kteří mají pod svojí zprávou tu síť a, a oni jsou ti, na, na které se obrátíte ve chvíli, kdy z té jejich sítě je v ní nějaký, nějaký článek botnetu a, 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 a spemuje nebo útočí a oni ho potom najdou, oni ho potom odpojí, oni potom, dejme tomu, čistí ty počítače nebo nebo nějakým způsobem tuhle tu činnost řídí. To je ta základní úroveň, bez té by to nešlo, to je to v podstatě nejdůležitější, co na těch týmech je. Pak existuje celá řada dalších týmů podobný podobného typu. Jsou týmy, kterými my říkáme Vendor třeba. To jsou, to jsou týmy, které mají poskytovatelé hardwaru, poskytovatelé softwaru. Takovýhle tým má, má Microsoft a má o Cisco a mají ho tak, takovýhle producenti, producenti, jak říkám, té infrastruktury hardwaru, mm -hmm. softwaru a podobně. A, a, a ti potom mají za úkol pracovat na na vylepšování těch těch svých zařízení a hledání těch chyb, a pečování a, a tak dále. Uh, existují týmy v akademické sféře, existují týmy i třeba v armádě, v, v policii a podobně. A potom existují dva uh, speciální týmy, které jsou tak trošku, nechci říkat nad úrovní těchto týmů, protože ona tam ta hierarchie úplně nefunguje, ale, ale mají spojí specifickou funkci. Uh, a to je uh, CIT, kterým se říká národní a vládní. Uh, Tyhle ty dva týmy v podstatě, nebo respektive takhle, to, o čem teď budu mluvit, je ten národní CIP, to je to, je to co provozujeme my, tým CIP CZ, který, který my máme v CZNiku, je národním týmem. A ta jeho role potom není taková, že by něco skutečně rukama někde opravoval a, a vypínal nějaké počítače nebo sítě, ale, ale je spíš koordinační a edukační. To znamená, my sami o sobě říkáme, že jsme takovým týmem last resort, poslední záchrany, eskalačním, na který se obrací. Uh, Ať už napadené subjekty nebo někdo, kdo potřebuje pomoc ve chvíli, kdy, kdy nezná kontakt na toho, kdo by mu mohl pomoct, nebo, nebo ten kontakt s ním nějakým způsobem nekomunikuje, prostě nedokáže navázat tu komunikaci přímo, potom se obrátí na nás a my se snažíme tu komunikaci zprostředkovat, případně pomoc té, té cílové síti, nějakým způsobem edukovat ty lidi a, a tak dále. Do... Hmm, ještě tedy, než se zaměříme konkrétně na vás. Uh, ano, společnosti a úřady a vlády a tady mají různé ajťáky, které jsou třeba vyčlení na tu kybernetickou bezpečnost, uh -huh. hlídají sítě počítače a tak. Když ale řeknu, uděláme CERT tým, tedy tým, který má komunikovat na navenek, jo, nějak s ostatními týmy, s vámi, z, z, dejme tomu s nějakou širší veřejností, uh, jsou proto nějaká pravidla, která jako ten tým musí splnit, nebo prostě firma řekne, že budeme mít CERT tým, teď mu vytvoříme webové stránky a budeme tam uh -huh. něco dávat na blok. Uh -huh. To je zajímavá otázka. Já já si myslím, že, že, že obojí může být. Skutečně se můžete rozhodnout, že prostě uh, si uděláte CIR tým, jak vy říkáte. Tadyhle vy dva budete čerti nebo, nebo budete členové CIRT týmu a, a budete nablok dávat novinky. Uh, ale ono to není úplně praktické. Lepší je, když už něco takového dělám a, a nějakým způsobem komunikuji ten tým, tak ho zapojit do té struktury, do té, do té komunity těch ostatních týmů. A na to už potom pravidla existují, nejsou to pravidla striktní, není to něco, co máte ze zákona nebo z, z nějaké vyhlášky, ale, ale existuje například RFC, které, mm -hmm. které, popisuje fungování toho, toho týmu, co by měl ten CIR tým o sobě jak si dávat ven. A, a existují, i, existují i organizace nebo, nebo uskupení, kde spolu navzájem ty CIR týmy komunikují. A tam je výhoda, nebo to je velká výhoda právě těch, těch organizovaných CIR týmů, které dodržují tyto pravidla, že se mohou zapojit do této Komunity mohou komunikovat s těmi ostatními týmy, získají kontakty, získají zkušenosti, často získají informace dřív, než, než by je získali z nějakých otevřených zdrojů. Mm -hmm. Ale nic takového, jako dejme tomu vládní regulace nebo nějaký zákon, který řekne, pokud tohle chcete nazývat CERTým, pokud chcete nějak takhle fungovat, tak tu nic takového neexistuje. Dnes nic takového neexistuje. <tým> Začátkem loňského roku proběhly v Česku větší DDoS útoky, masivní útoky na weby, bank, médií a tak dále. Bylo to celkem halo, okay, zhruba jeden týden. Potom se o kybernetické bezpečnosti začalo více mluvit právě. V reakci na to vznikly i právě různé bezpečnostní týmy, založili třeba Seznám, Telefonika, dial Telekom, je jich tam o něco víc ještě. Sledujete vy osobně... Osobně, že by se skutečně začalo něco víc dít, že by ty týmy si začaly víc povídat, jak s vámi, tak s ostatními, vyměňovat informace, brát to, dejme tomu, víc vážně celou mm -hmm. situaci? Částečně ano, částečně si myslím, že že to, co vy vidíte a to, o čem mluvíte, je spíš ta. ta Formálnější stránka, že oni skutečně jakoby formalizovali ty týmy. Mm. Ty organizace, o kterých jste mluvil, s námi spolupracovali už, už v době před těmi útoky, spolupracovali část kterých se to týkalo i v rámci těch útoků a, a spolupracují i dál. Čili tady je to spíš o té formalizaci, kde oni se rozhodli, ano, máme pocit, že je to pro nás přínosné jít jít s tou značkou na trh a, a, a zařadit se do té komuniku, komunity i formálně. A, a nějakým způsobem splnit ty, ty doporučení, které ta komunita dává. Uhum. Jak – My jako CIRCZ, jedna, jedna z činností, které my děláme, je pořádání pracovní skupiny CIRCZ, jmenuje se to pracovní skupina CIRCZ, je to v podstatě uh, takový nějaký workshop, řekněme, nebo nebo seminář, který pořádáme dvakrát, třikrát za rok, kde, kde pozveme nejenom tyhle ty oficiálně známé a ustanovené týmy, ale ale uh, i další kontakty z dalších společností, z dalších organizací, uh, se kterými se stýkáme, které, které máme v těch kontaktních listech a, a tam Tyhle ty věci diskutujeme a, a těch, těch setkání se účastní třeba 70-80 lidí. Mm. Ten CIRT, kterému vy velíte, provozuje zprávce národní domény, CZNIC. Můžete nám vysvětlit, přiblížit to, kde, kdo určuje zprávce toho, toho týmu bezpečnostního zprávy CIRTu? My momentálně tuhle činnost vykonáváme na základě memoranda, které máme s Národním bezpečnostním úřadem. Mm -hmm. A ta historie toho, toho círceze, jako takového, je, je poměrně dlouhá a taková klikatá. Celá, celá ta záležitost vznikla někdy před nějakými sedmi, osmi lety jako součást nějakého grantu ministerstva vnitra, které v té době mělo, mělo tyhle ty záležitosti v gesci, vzniklo nějaké pracoviště CIRCZ, které nebylo formálně etablované v té mezinárodní struktuře právě proto, že, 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 tam, že tam nebylo žádné takovéhle memorandum a a v podstatě v určité, v určité fázi, kdy ten grant končil, tak tak jsme provozování tohohle týmu převzali my. Zhruba v té době převzalo gesci nad kybernetickou bezpečností, převzal Národní bezpečnostní úřad a výsledkem bylo to memorandum a to oficiální ustanovení tohohle týmu. Hmm. To je nějak limitovaný časem, že by se třeba za pět let řeklo, uděláme v úvozovkách výběrové řízení na dalšího správce nebo to máte na, na to my? Smrtí. Ne, my máme, my máme tohle memorandum. Tuším, že do konce roku 2015. Uh -huh. A pak se bude něco dít na nějaké úrovni nebo jak to bude probíhat? To záleží na tom, jak dopadne projednávání zákona o kybernetické bezpečnosti. Ano, Protože zákon o kyberne, nebo návrh zákona o kybernetické bezpečnosti, který mimochodem tenhle týden, nebo snad na téhle schůzi by, by měla v prvním čtení projednávat Poslanecká sněmovna, tak ten vlastně. Uh, ten Národní CIRT zakotvuje, definuje v tom zákoně a tam je, tak jak je to dneska navržené, ten zákon. Tak Národní CIRT je tam jako soukromý právní subjekt, který má smlouvu s Národním bezpečnostním mm -hmm. úřadem na provozování téhleté činnosti na základě, teď nechci říkat, výběrového řízení, ale mám takový mm -hmm. pocit, že je tam nějaký jiný formální status v tom zákoně, přiznám se, že nevím, veřejná soutěž nebo něco. Jasně, jasně. Dobře, vy teď fungujete, jste pověření, říkáte, že svoláváte různé pracovní skupiny, snažíte se organizovat, koordinovat, snažíte se být, dejme tomu, nějakou si autoritou. Jste pro ty, dejme tomu, soukromé subjekty, vládní, vládní organizace s skutečnou autoritou, že by si řekli, ano, s nima jako budeme vyměňovat informace, nebo, nebo vás neberou tak vážně? asi bych to rozlišil, já bych se nerad pouštěl na to pole těch, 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 vládních organizací, tam je to vždycky složitější. My neformálně samozřejmě v rámci třeba té pracovní skupiny spolupracujeme i, i, i s lidmi, já z jednotlivých ministerstv a z policie a tak dál. A nemáme pocit, že by, že by někdo z nich měl pocit, že nejsme autorita. Na druhou stranu, tím, jak je ta gestce stanovená, tak tam primárně by pro, právě pro tyhle, ty, pro tyhle ty orgány měla, měla být ta autorita právě Národní bezpečnostní úřad, což věřím, že je. V té komerční sféře tam si myslím, že to funguje dobře i díky tomu, že vlastně my jsme přebírali už de facto hotový tým, včetně nějakého překryvu personálního a, a myslím si, že se nám podařilo, jednak, že ty vazby máme sami o sobě, jako správce národní domény se s většinou těch lidí potkáváme, ať už v rámci toho, že jsou naši členové, nebo v rámci toho, že nějakým způsobem s, nima, s nimi spolupracujeme na těch doménách, tak vlastně ty bezpečnostní kontakty jsme získali z toho původního týmu těch lidí a, a myslím si, že to funguje velmi dobře. Mm -hmm. Myslím, že se to prokázalo i v rámci těch těch dosůtoků, kdy, kdy skutečně prostě tyhle ty lidi, se kterými se vydáme na těch pracovních skupinách, se na nás obraceli jako na někoho, kdo je schopný jim podat nějaké informace mm -hmm. relevantní nebo řekněme čerstvější, než než různě vychází v médiích a podobně. Uh, krátce po těch do útocích nebo dost útocích. Uh... Národní bezpečnostní úřad sformoval jakousi speciální komisi, jak to nazvat, kde jsou různí členové, právě zástupci firm, jste tam i vy, která má v případě dalšího podobného útoku rychle zasednout a řešit, řešit případ, řešit ty případy. Vlastně i Nix, Národní úzel, teďka udělal projekt, kde má ty DDoS nemají být tak tak nebo nemají mít takový dopad. Myslíte si, že ten, tato skupina, tato aktivita je k ničemu, nebo to je prostě další komise, která prostě je nějaká komise a víme, jak některé komise fungují. To se uvidí, jak bude fungovat, až se něco takového znova stane. Mm -hmm. Já věřím, upřímně si myslím, že může být velmi užitečná speciálně pro, pro ty vládní organizace. Protože ani ne tak ve chvíli, kdy něco takového nastane, protože pak pak tyhle ty věci jsou skutečně na, na těch zprávcích těch jednotlivých sítí, aby nějakým způsobem pracovali s tím tokem a, a snažili se mu bránit a podobně. Tam nějaká komise manažerů nebo ředitelů asi, asi úplně moc platná nebude. Ale tam, kde já vidím její roli a kde v podstatě vidím roli i, i naší, je, je ta edukace. To znamená ta mm -hmm. příprava těch těch lidí na to, že něco takového může nastat, Příprava metody, Příprava nějakých krizových plánů nebo, nebo vůbec diskuze o tom, jestli ty krizové plány jsou, jestli jsou v pořádku, jestli se, jestli se aktualizují a, a podobně, a tam ten přínos skutečně být může. Uh -huh. Vy tedy máte fungovat jako nějaký, nějaká autorita, která rozděluje informace, pracuje s nimi, upozorňuje na útoky. Jeden z takových případů je nedávno, když v Německu byly zcizeny hesla k e-mailům, k mnoha e-mailům. Mezi tím bylo k dvou stovkám zhruba i českých e-mailů. Tu informaci jste údajně održeli od rakouského národního týmu podobnému vám a dál jste to distribuovali těm postiženým firmám. To je tedy pěkný příklad toho, jak vy máte fungovat a jak fungujete? Mm -hmm. To je jedna z těch rolí, které máme. Je to, je to poměrně běžná část té, té naší agendy, té běžné agendy toho, jak my říkáme, incident handlingu, kdy část těch incidentů nebo část té běžné praxe, kterou, kterou kolegové na, na tom supportu dělají, je taková, že, že skutečně se na nás obrací jednotlivci s jednotlivými konkrétními případy, ale ta druhá část část, a, a, a je toho skutečně občas hodně, je taková, že k nám přijde takovýhle nějaký balík. No. Případ, případ e-mailu byl hodně medializovaný, asi asi všichni o tom víme, a, a skutečně... Ta, ta komunita těch CERT těch týmů pracovala na tom, nějakým způsobem separovat ty data mm -hmm. a pak posílala ty data v nějakých balíčcích na ty, na ty jednotlivé národní CERTy a, a už nechala na nich, aby oni potom dál distribuovali tu informaci a pracovali s tím na, na té svojí úrovni zase dál. Děje se, to, děje se to, jak říkám, poměrně běžně. Měli jsme tady další populární věc, jsou NTP servery. Měli jsme podobnou situaci, kdy, kdy jsme dostali nějaký scan těch, těch potenciálně neopečovaných NTP serverů, kde bylo nějak nějakých 8000 IP adres, které se týkaly České republiky, čili tam jsme to opět rozsekali, distribuovali těm, těm správcům, těm poskytovatelům, těm, uh, těm, adresátům vlastně, nebo provozovatelům těchto těch věcí. Čili ano, to je jedna z rolí, které máme. Mm -hmm. Vy máte poměrně malý tým, jsou tam myslím tři lidi na plný úvazek a pak nějaké externí spolupracovníci plus samozřejmě laboratoře CZny, kde mm -hmm. se dějí zajímavé věci na úrovni výzkumu mm -hmm. sítí a, a td. To si, to si myslím, že je naše velká síla dole mm -hmm. to, že, že do dokážeme ty informace nebo respektive tu práci nějakým způsobem nazdílet s celým zbytkem firmy. Ono to není jenom o laboratoři, kde jako si možná neseně troufnu tvrdit, že je tam takový ten mozkový tras těch lidí, mm. kteří, kteří, se věnují vývoji, kteří, kteří, se věnují technologiím, novým věcem a, a, je, tam, je tam i část lidí, kteří se vyloženě zabývají bezpečností a podobně a projekty bezpečnostními, ale bavíme se třeba i o, o zákaznické podpoře, která je schopná přijímat ty informace 7x24, trošku je třídit, přeposílat tomu, tomu malému týmu a tak právní podpora a tak dál, dokážeme prostě použít, použít zdroje celé té firmy, když je potřeba a a efektivně je zaměřit v případě, že že, něco, že se něco děje a, že, mm -hmm. a že, že je potřeba je využít. Chtěli byste mít i vlastní analytický tým, podobně jako to mají třeba tradiční antivirové firmy, které mají já tomu říkám takový newsroom, kde se zbíhají ty útoky, oni analyzují ten kód, pak dělají nějaké, nějaké záplaty a podobně, nebo to není úkol týmu typu, Vašeho. Ono to, nedá se říct, jestli to je nebo není úkol toho týmu. To je na rozhodnutí, na rozhodnutí každého toho týmu, co vlastně bude dělat a kam, kam až půjde. My se, v, kolegům by se bylo určitě líbilo, takovéhle, takovéhle oddělení. My spíš snažíme plánovat projektově, to znamená navrhnout si projekt, který je zajímavý a, a ten potom řešit, což, což se snažíme aplikovat i v té oblasti bezpečnostní, čili nevytváříme oddělení, kterému říkáme a, a ty tady budeš teďka analyzovat malware, a když žádný nepřijde, tak, tak, si budeš muset něco vymyslet, ale spíš se skutečně snažíme ty projekty zaměřit tak, aby byly realizovatelné, aby, aby měly nějaký cíl, nějaké ukončení a, a do té bezpečnosti jdeme spíš, spíš z té strany sběru dá a, a, a jejich nějakého vyhodnocování. Mm -hmm. Čili projekt Turis a, a podobně. Ano, ano, ano. Vy už jste tady zmínil, že v poslanecké sněmovně teď leží návrh zákona o kybernetické bezpečnosti, což je docela posun, že Česká republika v podstatě toto příliš neřešila dlouhou dobu. Pokud ho sněmovna následně senát schválí, tak od 1.1.2015 tento zákon bude platit. Potřebuje Česká republika takový zákon o ochraně kybernetického prostoru? Opět otázka, na kterou můžu odpovědět ano i ne. Mm -hmm. Osob, můj osobní názor je, že v té komerční sféře, to znamená v té ne státní nebo nevládní, se nic moc nezmění a ten zákon není ani nijak zvlášť invazivní, že by, že by něco pokazil nebo nebo něco něco dělal špatně. Ani není nijak zvlášť extrémně potřeba něco takového nastavovat. V té komerční sféře prostě tyhle ty věci fungují a, a můžou fungovat dál i po platnosti tohoto zákona. Tam, kde já vidím jeho, jeho velký přínos, je ta vládní sekce nebo vládní část, kde skutečně... To je taková ta mantra jakéhokoliv úředníka, každý vám, každý úřednímu, každý Pracovník státní zprávy vám řekne: Vy jako fyzická osoba můžete dělat všechno, co není zakázáno zákonem. No, no. My jako státní zpráva můžeme dělat jenom to, co, to, co nám explicitně zákon nařizuje. Mm. Čili uh, myslím si, že z tohoto pohledu ten zákon pomůže těm těm jednotlivým částem té, té vládní uh, struktury, aby, aby se té bezpečnosti mohla věnovat lépe na, na, na vyšší úrovni a, a organizovaněji. Ono asi na tom něco bude, protože když se bavím, když se bavím s lidmi, kteří mají s tou, s tou, vládou a státem co dočinění v této oblasti, tak oni říkají, do teďka pro nás neexistuje kolonka, jakože víme, čím se řídí stát, co není v kolonce a tedy, tak se nemůže povyšovat, zvyšovat platy a tak dále. Neexistovala třeba kolonka pro manažera bezpečnosti, i kybernetické auditora bezpečnosti, všechno to byl v podstatě kolonka specialista IT. Myslíte si, že to, to že ten zákon teď ty, tyhle ty věci zavede, zavede je nějaká pravidla, procesy, že je to důležitá věc. Já tomu věřím. Já, samozřejmě záleží na tom, jak se to uchopí a, a jak se to bude v praxi realizovat. V tom zákoně tyhle, ty, respektive v těch vyhláškách, které s tím zákonem souvisejí, tyhle ty role jsou. Samozřejmě logicky vychází to z SMS ze standardních norem a, a, a tak dál. A pokud se to uchopí správně, tak si myslím, že to bude velká pomoc a, a že, to, že to k něčemu skutečně bude. Mm -hmm. V souvislosti s tím uh, chystaným zákonem se mluví o tom, že by kybernetická bezpečnost měla být postavena dejme tomu na úroveň policie zpravodajských služeb až takhle nahoru. Myslíte si, že je to potřeba nebo, nebo se moc zbytečně straší? Ve smyslu, že by státní orgány nebo ministerstva měly až takovou úroveň zabezpečení jako jako policie. A, a nebo že by a policie podobně. měla v tomto spolupracovat s pravodajské služby. Prostě, že, že by se to mělo prolínat a, a jinými slovy, mělo by se to brát stejně vážně, jako policie bere vážně úplně jiné no. oblasti, dejme tomu kriminality. Já si myslím, že ano. Že, že, to, je, že to je správný směr, že skutečně... V... Nemám žádné zkušenosti s bezpečnostními složkami v tomto směru, ale minimálně policie určitě je součást té infrastruktury celého toho systému bezpečnosti a že je naprosto v pořádku, že, že je prostě nějakým způsobem do toho zapojena. Na, na všech těch schůzkách, které jsme absolvovali i my v rámci přípravy toho zákona, se, se zástupci policie objevují, objevují se tam zástupci bezpečnostních složek, oni s námi spolupracují v rámci těch našich pracovních skupina a tak dál. Čili není to pro ně něco nového, nepředstavitelného, něco, co by nechtěli. Já si myslím, že jsou, že jsou na stejné lodi, jako jako my všichni. v mm -hmm. tom. Vy jako CIRT se dostanete k informacím o útocích, které jsou vedeny, nebo, nebo je to tak, že firmy a státní zpráva se spíše snaží o tom nemluvit? a Protože když, dejme tomu, někdo napadne banku, ukradne nějaké peníze nebo pronikne do systému a td. Tak samozřejmě v zájmu té banky je to nikomu neříkat, aby ne, nepřišla o důvěru. Podobně je to u firm. Někdo ukradne nákresy nového iPhoneu, já teď, teďka zdramatizuju, bude z toho těžit, tak samozřejmě nikdo nechce vědět, aby, aby, aby že, že, na ně byly vedeny útoky. Já děkuji za tuhle otázku. To, je, to to, je, to je výborná otázka, protože tohle je věc, na kterou se nás, na kterou se nás lidé ptají poměrně často ve stylu dejte nám nějakou statistiku. Kolik bylo útoků v loňském roce, když jste ten národní cit, tak, tak, tak to nefunguje. Mm -hmm. my, my nejsme statistické centrum, my ta data nezbíráme, nevyžadujeme po nikom ani v principu toho, jak ty týmy by měly fungovat, to, to je skoro kontraproduktivní. Mm -hmm. V podstatě ve chvíli, kdy nastane nějaký problém, tak vy byste se měl v první řadě snažit kontaktovat přímo ten zdroj toho problému. To znamená přeskočit všechny. To, to, to není hierarchie ve stylu, že řeknete, OK, jsem v Čechách, utočí na mě někdo v Brazílii, tak, tak já se obrátím na, na národní cirt český, ten se obrátí na národní cirt Evropské unie, se obrátí na národní cirt brazilský, ta, ta se obrátí na velkého ISP v Brazílii. A tz, jo, mm -hmm. t t takhle to prostě nefunguje. Funguje to tak, že no. když vím, že to je tenhle ISP v Brazílii, v kterého síti to je, tak mu napíšu přímo. Snažím mm -hmm. se ho kontaktovat mm -hmm. přímo. Jinými slovy, my skutečně jako, jako by jsme nějaký vršek top ledovce, kde k nám projdou až ty eskalace, ty věci, které, které skutečně jsou problém a, a, a které potřebujeme komunikovat tímhle tím způsobem, protože to jinak nejde. A nebo věci, kde, kde prostě ta, ten subjekt usoudí, že, že mu naše pomoc může být užitečná a potom se na nás obrátí a potom se mu samozřejmě snažíme pomoct. Čili k té otázce. Mám samozřejmě takové ty off-record historky, jako, jako asi každý bezpečák, mm. co, co, co se kde stane občas a, a co se co se drží pod pukličkou. Asi je pravda, že částečně se tyhle ty incidenty speciálně v těch velkých firmách a, a tak dál hodnotí trošku trošku bych řekl kritičtěji, než, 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 by třeba nutně museli, ale chápu to, je to, je to prostě, je to biznis a, a, ono nechat o sobě uh, psát v novinách jednou za rok, dvakrát za rok, že, že, že mi něco uniklo, když nemusím, tak, tak mm. asi není, není, nic, nic hezkého a, a pokud prostě ten ty lidi, ty bezpečáci té konkrétní organizace jsou schopni s tím bojovat sami a, a, a zvládnou ten problém, tak, tak ani nevidím důvod, proč, proč my bychom to museli vědět. Ale je samozřejmě pravda, že ten bezpečnostní biznis je velice citlivý a, a i, i dostat se, dejme tomu, do sítě té firmy jako nějaká zásahová jednotka kybernetická je velmi, velmi složité. Každopádně nejsou tedy ty ty kybernetické útoky e, zveličovány, protože když si přečtu každoroční reporty od všech antivirových a bezpečnostních firm, tak 90% firm má v sobě be, ve, ve svých sítích Botnet a všichni jsou nakaženým malverem a každý druhý mobil pomalu, už má v sobě věra. E, takže jak to je opravdu. A... Tohle je těžko říct samozřejmě. Na druhou stranu je pravda, že třeba z těch aktivit, které my děláme v rámci, v rámci takové ty proaktivní záležitosti, typu typu hledání zranitelných stránek a podobně, tak ta čísla, to a to jsou reálné, reálné napadení, reálná napadení, reálně napadené stránky, tak ta čísla vůbec nejsou malá. Mm -hmm. My máme v evidenci třeba zhruba tisíc CZ domen, které které obsahují nebo obsahovaly před naším zásahem nějaké malvéry nebo prostě nějaké napadené stránky a a to není jedna stránka na doméně. Čili to, to nejsou úplně malé čísla a vemte si, že to je skutečně zase jenom něco, co vyleze z nějakých uh, zdrojů, které my skolektujeme, nějakým způsobem vyhodnotíme a, a snažíme se je řešit. No. Uh -huh. Čili to, že, to, že tady uh, taky vernetická ohrožení a ty útoky jsou, to, to asi nikdo, nikdo ne, nebude spochybňovat. Je to tak. A to, že můžou být nebezpečné, to je asi taky pravda a já si skoro myslím, že možná mnohem nebezpečnější jsou ty, o kterých my nevíme a, a nedozvíme Jasně. se o nich, než, než ty, o kterých si přečteme, přečteme v novinách. Ano, je to a. tak. Samozřejmě, když se podíváme na poslední případy typu ty větší, případy typu Red October a Flame, ty byly odhaleny po kolika čtyřech letech a nikdo o tom nevěděl. Přesně Rady, tak. O tom starý starý nevěděl. známý, tak snad, že ano, Který... Ano, tak to je už legenda. Ano. Dobře, v rychlosti poslední téma. Právě, že různé národní týmy, bezpečnostní, soukromé firmy tým bezpečnost samotné firmy. Hlásí, že mají velký nedostatek odborníků v počítačové bezpečnosti. Vidíte tento problém stejně? Ano, samozřejmě ono je, je, poměrně těžké najít, najít skutečně člověka, který odborně odpovídá. To, to každopádně je pravda. My se tomuhle tomu snažíme čelit nebo snažíme se to řešit tak, že Otvíráme pobočky laboratořích v univerzitních městech. Nám se to velmi osvědčilo. Spolupracujeme s, s univerzitami v Brně, máme pobočku v Plzni, teď plánujeme otevření další pobočky a, a, a díky tomu jsme schopni natáhnout ty, ty chytré lidi z těch univerzit na, ne, ne že bychom je přetahovali univerzitách, ale, ale na částečné úvazky, na, na projekty, které, které prostě je zajímají a, a dokážeme si ty chytré lidi najít i takovýmhle způsobem. A myslíte si, že stejným způsobem by? mohl třeba uspět, by mohlo uspět Národní centrum kybernetické bezpečnosti, které právě vzniká v Brně při Národním bezpečnostním úřadu, které má poměrně malý rozpočet na to, aby najmul nějaké skutečně už jako zajeté profesionály. Hmm, tohle samozřejmě záleží na tom, jakou taktiku a strategii zvolí Národní bezpečnostní úřad. Já si v celku myslím, že ano, že, že tu šanci mají. Samozřejmě hmm. u nich to bude komplikované tím, že jsou úřad a, a že mají trošku jinou, řekněme, firmní kulturu než než třeba CZNIC, mm -hmm. ale, ale věřím tomu, že pokud se tímhle směrem rozhodnou jít, takže úspěšně být můžou. Dobře, děkuji za návštěvu a přeji hodně štěstí. Já děkuji. A vám divákům děkuji za pozornost a budu se těšit u dalšího vydání Konektiv na viděnou.